Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže zdravím vás lidi u alfa verze Loď duchu, asi zhruba v češtině to je, Ghost Ship. Za mikrofonem je Zdec 12, to podíváme se na arcade mod, pak na challenge nějaký a tak, co vlastně tato verze všechno má v sobě, abych vám nějak ukázal, co to je. Jinak je to nějaký FPS, first person shooter, z první osoby. A jdem se podívat teda třeba, jestli ten simulační mod, ten tady zrovna není, arcade mod, ten tady taky není, takže jsou tady, omlouvám se, je tady challenge, jsou tady challenge. Můžu si vybrat z těch osmi. Zkusíme třeba Scavenger, nebo nějak tak se to má vyslovovat. A omlouvám se. Ale z Cry of Fear bude jenom hodina zhruba, protože se nemůžu dostat, to pak uvidíte proč. Takže tímto vlastně... Jinak klasika, pravým zaměřujete, C-čkem se skrčíte, jakoby poklekne, mezerníkem prostě vyskočíte, tady to je něco jako, tady máme zbraň. A tady máme, myslím, vestu nebo nějakou ochranu. Jak tyhle dva pitomci se tady vůbec hýbat nebudou, lékárna. Máme plné zdraví, nevím jak dlouho to. Vpravo máte indikátor asi pohybu nebo kroku, kolik jste udělali, nebo jestli je to tep. Jak vidíte, tady někdo zemřel. Říkám, je to alfa verze, takže nečekajte. Vidíte to sami, že jsou tady nedodělky. Rkem se klasicky dobí, VSD se chodí. A tady máme už příšeru. Nevím, jak se jim říká. Možná dňukovky. Zatím mi teda neublížili. Jsou tady různé mapy, což je výhoda. Jinak hru si můžete stáhnout volně. Funguje i ve Steamu, jo. A najdete to podle názvu, anebo já vám to dám do popisku, abyste věděli, kde se dá sehnat. Myslím, že tady funguje i kooperace, na to, že to je alfa, ale nejsem si jistý. Tak, další potvora. Nevím, kam se mám dostat. Aj, aj, aj. Tyhle potvorky jsou hodně zubatky. Hodně rychlí. Já nemám náboje. To je super. A umějí i lítat. Jsme na Marzu nebo kde, ne? Tohle jim asi moc neublíží. Já se musím dostat zase na tu základnu, se omlouvám. Ale asi se tam nedostanu. Protože jsem o dost rychlejší, takže... Už jsem skoro mrtev. A jak to umí hezky mluvit, když se to pokazí? Tady... Možná, že stihnu i tu lékárnu, což by bylo velmi dobrý. No, tak tak. Aha, ona tu žádná není. Ach jo. Jak to že? No, protože jsem je vlastně vybral, že? Graficky to vypadá tak nějak jako mezi. Není to něco excelentního na alfa verzi. Hratelný je to dostatečně, jo, vidíte, mezerníkem se skáče. Prostě stalo se tady něco, co se tady stát nemělo.
Tím chci říct, tam je asi lékárna. Já už mám další zbraň, je sice pěkný. No nevím ani co je. Jaký pavouci? Nebo co to je? A už mě zase došly náboje, takže podíváme se na další módy. I... O tom jsem mluvil, challenge fail. Jdeme do menu. Jinak jediný, co se tady v optionu dá nastavit, já to dělat nebudu, protože by se mi to zase poplo. Celý by to spadlo, crashlo by to. Tak je... na rozlišení obrazu. Jinak, pokud to budete chtít stlumit a bude vám to řevat, takže můžu si vybrat, že budu v hangáru, někde na medikálu, takže jako něco jako v nemocnici, abych nezapomněl, kde ono to bylo. Myslím, že to bylo, jo, tady to je. A i když máte new, tak tady máte, že můžete hrát za pilota, za inženýra a za mariňáka. Za mariňáka to, teda za pilota to jde. Podíváme, co to obnáší. Nevím, jestli tuto hru budou dodělávat nebo ne. Včera jsem ji náhodou našel. Nebo jestli je ve vývoji nebo u ledu. Jo, vidíte, i textury trošku jako prostě problikávají. A musíte mít na to klienta, jak on se jmenuje, Desire, myslím. Desure se to píše a Desire se to, myslím, vyslovuje. Loadování je docela dlouhý. Jo, tady máme háčkem. Prostě proměním 8 nebo bečko. M-ko. I máme mapu nebo prostor, kam já se mám všude dostat. Ale nechci, já to chci pryč. Já to dám pryč. Nějaký možná vylepšování nebo něco takového. Jo. Ještě bych to chtěl mít bez ty masky. Protože má se mu strašně houpe hlava. Ale nechci. No a nebo víte co, já to nebudu. Celkově mám zatím jednu zbraň u sebe, nebudu to protahovat, podíváme se. Takhle vodost těší se prostě trefit, jo. Prostě si nemysleli, že je to nějaká sranda. Jo, vidíte, problikávají ještě textury, jo. Protože to fakt není dodělaný. Si nasadil vlastně asi jakoby helmu. Co to je? No už. Alieni, z Rudy jsou tu. Třeba bych sehnat lékárnu. Hangár 1. Nebo, jo. Taky dveře tady nejsou. Dokonce je tady i nižší gravitace, takže proto tak vypadá, že skáče velice, ale on tak není. Je spíše jenom pár lidí z nich přežilo.
my jsme sem vletěli, jak vidíte. Tak rychle, jak to nejvíc šlo. Asi. Ještě vidět, kam přesně mám jít. No nebudu to ta, já se... já vám ukážu další módy. No nebo ještě teda ne, ale zkusím najít, kudy se mám dostat dál, takže... jako... Bčkem schováte zbraň. Bčkem máte tu prdlou mapu. Do kelu už jsem to zmáčknul znovu. Vidíte, jako, že to dělá samotně, co by nemělo. Teď se nemůžu dostat z toho vůbec. Jo, ono to možná stačilo i podržet, ne? Tak zmizní. Nemám rád. Tady po mně půjde hafo přišel. Asi nemám jaksi zdraví. Jsou nějaký kokony nebo co to je. Dá se přesto normálně projít. Podíváme se. Teď jsme někde na palubě. Nebo něco takového. A tady nepřežiju ani minutu. Tohle zelení jsou asi na boje. Prepare for the first wave. Warning. Oh. Sniper. Vidíte? Dostali jsme se do toho nějakého hangáru zase jiného. Nemám náboje. A nemám kam utíct. Myslíte, že přežiju aspoň jednu vlnu? Já bych řekl, že ne, takže to... Dva killy. To je pro začátek dobrý na to, že to neumím s ním, s touhle hrou. Hangar 2 teda. Takže se podíváme ještě na... Medical. Třeba cargo. To nemůžu. Dvojku medikálu můžu. Hrávej. Route 1. První kolo, kdo vede? Švýcaři nebo Španěle? Lekárna, no. Teď má jak včudu. Cut. Medical! Vole, co to tady je? Jakej sliz? Já musím vydržet asi v této chodbě. Vole, se jich valí. Takže ani tohle to nepřežiju. Jsem mrtvej. Čtyři. O dva více. Dobře. Jsem frajer. No ještě se podíváme na ten challenge a tím to utnu. Tak třeba jestli funguje sedmička. Nefunguje. Šestka. Ne, to musím asi... A buď to musím otevřít, anebo to tady není. V té alfa verzi. Trojka tady je. Doufám, že jsem ji nedával. Tak náramy.
Jo. Jo, trojku, omlouvám se, to jsem dával. Tady máte asi nějaké upgradeování. Nevím přesně. Nebo co možná máte u sebe. To je 1, 2 až 9, jo. To je, co všechno máte u sebe a vyvoláte to ičkem. Já bych chtěl se dostat odsaď pryč, no dobře. Takže si sebereme lékárnu. Tady se tady radši nechám. Bouchačku. Vestu. A latrikot maratonec. A jdem do nich. Se nejdřív zkusím dostat tamhle. Tam byla přece ta mega bouchačka. Střílím od boku, jo, abyste si nemysleli, prostě vůbec nemířím. Vidíte, já prošel přes šutr, normálně prošel přes šutr. Je. Kisr. Srdc. Nemám. Musím dobit. Oni jdou i po sobě. Nevím, střílím nějakou plazmu nebo co. Já se zkusím teda dostat fakt ty. Jo, zaskoku taky to jde. Já už tam budu. A tady jsou zase pavouci. Aaaa! Nepřežiju to asi. Byla ta zbraň. Jsou moc silný na to, že to je falfie. Taký pavouci, tyhle čtyřnohy. Nebo kostíci. Tak. Doufám, že se vám to líbí jako mě. Akorát, že asi se zase... Jo, viděli jste? Ani křídla nemá a umí lítat. Challenge fail. Takže se podíváme na dvojku ještě a jim to vážně utnu. Takže v challengeu... Dvojka. A nebo víte co, jedničku? Jestli to není stejný, ovšem stejná mapa. Možná takhle, stejná mapa je určitě Určitě ne, tak vidíte. Na konci sniper. Dobře. To je jak Alien. Alien. Prostředí vidíte. Dokonce to má i nějaký infra. To je velmi dlouhý. Hele. Ahoj! Nemá náboje. Tak dobí! Zvuky jsou docela slušný, což si myslím. Takže fajn. Nemám nás. No já to zas nepřežiju. Já se fakt nikam... Ještě 4 zásobníky, jo. Dobrý. Akorát... To trošku klame. Někdy se tam fakt neukáže, jakože... Vážně? A teď už jsou tady ty velký nějaký. Poslední zásobník a já je tady mám všude okolo sebe. A ještě jsem se nedostal dozadu za tu chodbu. No,
A je to v čudu, takže držte mi palce. Utíká takhle tímhle způsobem, takže doufám, že se vám to líbilo. Říkám to už asi po několikátý. Challenge failed. A tím se s vámi rozloučím. Are affected. Please use caution of these areas. Survive the alien. Hangar 2 is under lockdown. Been compromised. Security officer Gomez has locked down the mortuary. Medical Bay 1, Medical Bay 2, supply room and quarantine. To the quarantine area to command personnel only. You are advised to leave the area immediately. Warning. Non-human life forms detected in personnel, operations, cargo hold and engineering. Evacuate the CDF line. Warning, the Goliath is declared uninhabitable. Evacuate the ship. Just at the end of the hall.